Přátelé, já vás vítám u dalšího videa, tentokrát ze státu, který patří mezi nejdražší na světě. A to je Monako. No a začínám to tak krásně, skvěle. Marko, zastav. Když říkám skvěle. Totiž Monako není v Evropské unii. Kolik ti přišlo, když si zapneš data za 1 megabyte? A přes 200 korun za megabyte. Docela levný, ne? Normálně. Ahoj, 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 ahoj. Vidíte? Pozdravujem vše. Češi v Monte Carlo. Mám tady poslední 100 euro, bude mi to stačit na vstup? Ne, tak tady to bude stačit tak na 4 piva. Vy se tady najíme, jak ty ostatní na té lavičce, si nejspíš. Tak. Za ty lové asi nevím, jako jo, co jinýho. Tady v tomto videu uvidíte dvě takové hlavní trasy, které tady dneska chceme projít, a jedna z nich je, když se podíváte na druhou stranu, tak vidíte ten kopec. Tam by měl být knížecí hrad, zámek. Zkrátka je to monácké knížectví, takže chceme se podívat nahoru. O tom mám být krásný výhled právě na celé Monako. Ti, kteří sledují F1, tak se teďka na to dobře dívejte. Mrkněte tady na to, na ten kruháč. Co vám to připomíná? Přesně tak. Tam je hlavní trasa, jak se jezdí o F1, a toto je první prvotočivá zatáčka doprava, která míří nahoru. Martin právě si to fotí, protože říká, že se mu nikdy nezdalo v televizi, že to je také do kopce, že? No. Tak uvidíme, jestli nás spustíhou. Vypadá to, že nezávodíhou. Ty vole, elektroautobusy, sleduješ to? Všecko elektro tady, kámo. Jaj, podívejte se, start, tyjo. Ty krása. Ještě to Monako bych doplnil, že podívejte, jak je kaskadovitý. Mě to hrozně připomíná normálně Funchal na Madejře. Podívejte se na to. Ale až budeme úplně tam nahoře, jak je ten knížecí palác, tak to bude úplně něco jiného. Ty brďo. Já vám to tady zkusím prodat teďka nesestříhaně, abyste nasáli tady tu atmosféru. No, o tam jede formule, tady se vyjíždí takhle do boxu, tady je finálová rovinka. Dějte se, tady po levé straně vidíte, tady ještě tam nechávají to šrafování. Chtělo by to teďka nějaké informace, které vám teďka tady prodám. To Monako, když se podíváte, tak vlastně končí za tou zátočinou. A tohle je všechno, ještě z druhé strany tady toho hradu, tak je kousek, kde je stadion, kde hraje AS Monako. Pokud byste se zajímali, kolik je tady zhruba lidí, tak je to 38 tisíc je tady obyvatel. Těch, kteří tady jsou registrováni, že tady bydlí. Zároveň je to druhý nejmenší stát západní Evropy. Představte si, jde o druhý nejmenší stát na světě a současně zemi s druhou největší hustotou osídlení. A teď si představte, že v roce 2014 tvořili milionáři 30% populace, což je více než v Ženevě nebo v Curychu. Tady budeme přicházet na náměstí, kde je ten jejich knížecí palác, což z tohle náměstí uvidíte, jak na jednu, tak na druhou stranu, na celé Monte Carlo. A stát nemá daň z příjmu. A jiné daně jsou nízké, takže často je Monako označováno jako za daňový ráj. Volal jsem na zákaznickou linku na Vodafone, jestli mám spoplatněné data nebo ne. A říkali mi, že Monako je v Evropské unii. Já jsem říkal, že Google mi říkal, že nejsou. Tam mě vysvětlila, že oni jsou v Evropské unii nějaké třetí zemi nebo co. To zkrátka Vodafone to má pořešený tak, že čerpáte data jako v České republice. Martin má O2, ten platí, a ten má něco tady přes ČES nebo něco, taky patří pod O2, takže taky platí. Takže já, kdo má Vodafone, tak z toho nebojte. Tady z toho náměstí jsou různé uličky, co jsem si takhle zjistil, a dostanete se na druhou stranu tady tohohle toho kopce. Ještě nutno podotknout, že pokud je tu firma, která vydělává v zahraničí, musí odvádět
daň z příjmu, a ty si představte, v podílu 33 nebo 35% z čistého zisku. Takže ona úplná sranda, jako si tady zaregistrovat firmu a vydělávat zahraničí, to zase tak jednoduché nebude, jak se mi na první pohled zdálo. Sídlí zde tisíce firm na francouzské občany a firmy se ale tato osvobození nevztahují. Tady vám chci ukázat na druhé straně, druhou stranu, tu menší část toho Monaka, kde uvidíme stadion AS Monaco a malý přístav. Zajímavostí je, že školství, představte si, školství je tady zavedeno podle italského vzoru, což Itálie, italské hranice jsou tady fakt kousek. Zemědělská výroba v Monaku neexistuje. Jo? Potraviny se tady dováží. Tohle je ten malý přístav, druhá strana Monaka. Tam v dále vidíte takové ty střechy. Tady. Tato je ten stadion AS Monaco. Sleduj ale ty stylové kavárničky. V úzké uličce tady. Krásně. To je romantický jak svině. Monaco, jak je kaskádovitý, tak tady jsou mé výtahy. A ty výtahy fungují jako v rámci MHD, co tady je. Že jezdíš jako z jednoho patra, nebo z jedné silnice na druhou, která jsou nad sebou, a tam jsou normálně, u toho jsou výtahy, normálně, fakt. Tyjo. Jděte na ty sympatické uličky tady. No mají to teda vyhypovaný v tom Monáku docela dosti, jako. Krutě, jděte na ty zahrady, jestli o to starají. Proč to u nás takhle nejde? Mí to tak hezký. Tak tady právě vcházíme na konec tady toho kopce, když to tak mám říct, což je tady krásná vyhlídka na celé Monako. Lidi, sledujte to, to je fakt nádhera. Tyjo. Ale já nemůžu věřit tomu, že jsem fakt v Monaku. Nikdy jsem si neříkal, že bych tady někdy se ocitl. Dívejte na to. To je nádhera. Moc pěkně. Všimáte se těch rostlin, tyjo? Je to tady udržovaný? My teďka míříme ještě vyzkoušet pivko tady v Monaku. Kolik tady bude stát? Když se podíváte tady na ty ceny... Aha, nerozumím tomu nic. Ale Cezar salát 15 eček. To zase není moc na Monako. A míříme tady po levé straně vyzkoušet Monte Carlo Bar. Dát si jedno pivo. Mě spíš zajímá ta cena než ta chuť, tyjo. 28 Eček za 3 pivka. Pěkně. To bych moc neděkoval, kámo. 30 Eček, tyjo. Ale jsme tady jenom jednou za život. Ne, naposled v životě, to vím úplně přesně. Naposled. Takže ho to tak je, musíme si to už... Všimli jste si, že z Monte Carlo všechny parkovací místa tady, dívejte se, mají v podzemí, no je pod barákama. Jak je to kopcovitý? Ty krása. Tak. Tady začíná oficiálně velká cena. Rovinka. Toto už je vlastně finále. Za to zatačkou vědou. Tady se dávají doprava a jsou vlastně na rovince. Bude z nás tady pouště zóna Ukrajiny, super. Tady je rovinka, startovací čára. A tady po pravé straně, když vyjedete z té zatáčky, nebo vyjedou z té zatáčky, tak tady oficiálně se vyjíždí do boxu. Tady. Jak jsem říkal, normálně přes sezónu, ten pes, nazdar. Tak tady jsou kolotoče. A teď si představte, jo, tohle je celá šíře, kde stojí ty boxy. Jo. Když je tady velká cena Monte Carlo, tak to staví o 6 týdnů. 6 týdnů staví, tady je taková obrovská tribuna bývá, fakt jako obrovská. A tady po levé straně, takhle kolem toho, postaví normálně... Ahoj. Ahoj, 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 ahoj. Vidíte? Pozdravujem vše. Češi v Monte Carlo, nejsme tady samotní. Tak po levé straně, tady stojí normálně
na sobě takový jako dvě buňky a to jsou všechno jako řídící boxy a mají tam zázemí, ty stáje, ale neuvěřitelné. Já jsem čekal, že to bude něco širšího a tady po levé straně, když se podíváte doprava, kolik to může být, 50 metrů. Ze startu první pravotočivá zatáčka. Tady máme Williams. Hledám nějaký jméno. A tady ne dolů, ale tady nahoru jedou. Podívejte na ten krpál, tyjo. To před sebou, co vidíte, tak je téměř, nebo možná více jak 160 let staré kasino. Kde je zajímavost to, že tam dělají monáši krupiéři, nebo ti lidi, kteří tady bydlí a mají zákaz tam chodit ve svém volnu a natož tam mají zákaz vsázet. Takže tam můžou fakt jenom chodit cizinci. Jenom to je logicky jenom kvůli tomu, aby tam se drželi ty peníze tady v tom Monaku. A tady vidíte zaparkované auta, tak tohle je oficiální silnic. Další levotočivá zatáčka a jedou takhle vlevo a hned vpravo takový esíčko kolem tady toho kasína. Tohle po levé straně, co vidíte, je to jeden z nejznámějších hotelů tady. A teďka samozřejmě nevím, nepamatuju si, jak se jmenoval ten hotel, ale pokud si chcete zaplatit v pěti hvězdě jeden pokoj ve standardu, tak mám pocit, že to budete platit kolem 20 000 za noc. To už jde poznat, jakou mají klientelu. Tady po pravé straně, jak vidíte tady ty limuzínky, teď vám to tady prodám nesestříhaně, jo? Budu se snažit to nestříhat. Můžete se podívat do toho kasína, jenom třeba nahlédnout, nemusíte sázet, můžete tam nahlédnout. Ale zaplatíte 10 eček. 10 eček na to jenom, abyste se tam podívali. S tím, že musíte být nějak upravení, co se týče oblečení. Mám pocit, že tam nemůžete jít v krátkých kraťasích. Teďka uvidíme tady toho kluka. Takže můžeš tam jít. Jenom jeho skenujou, vidíte ho? Jestli je v pohodě. A můžu se tam jít podívat. Vstupní se platí až vevnitř. Podívejte se, jak je to velký. Tyjo, kasino Monte Carlo. Martino, tak co, půjdeme si hodit kuličkou? Mám tady posledních 100 euro, bude mi to stačit na vstup? Ne, tak tady to bude stačit tak na 4 piva. A před nejznámější zatáčkou tady ve Formuli 1 máte unikátní pohled, se teďka podívat, jak to vypadá takhle z vrchu. Tam dole pokračujou a dávají se doprava už valijou na obchvat, já tomu říkám takový obchvat. Ta tuhle zatáčku si poté se jenom užít. Bez střihu. Tyjo, to je... Pro mě to fakt zážitek, protože od malička se jdu formule. Hrál jsem já i na počítači. Tyjo, vidíte, jak je to široký. Takhle mám... Byste měli voda, tak je to široký. Tyjo. Tohle je zážitek. Mám nomé fakt husinu, nejde to vidět. Ale... Jsem teďka fakt na to hrdý, že jsem tady, tyjo. Tak. Tady borci už se fotil ve formuli. Co je borec? Ty je fotíš? Ty vole, nechoší v akci, jo. Než jedou do tunelu, tak. Jak zatáčí? No mají z kopce jak svině, tyjo. Šrafování. What we need, as Alan pointed out, track conditions now, you're not going to have a better moment. Tohle je fakt epic, tyjo. Aston Martin are on provisional pole. Alonso seizes the moment. He's 200ths of a second ahead. Zaplý mají pizzu. Pizza je tak za 500, no. Standardní cena. 20 euro a víš. Tak jo lidi, tohle je všechno z Monaka, co jsem vám chtěl ukázat. Mým snem bylo vždycky se projít tu trať Monaka. Co se zdí v Monte Carlu, zažít tu atmosféru, aspoň ne, co se týče financí, je to tady fakt šílený. Děkuji, že jste se to dívali do konce, dejte odběr kanálu a snad vyberu nějaký lepší, ne tak šílené místo, jako je Monako. Ahoj.